první plán do 12. Jdeme tam bez prstů. Jedna. To je dobrý. To jsou proč jsou to dva kola, prosím tě. No, Tak znovu. Přetečeš jednou, máš to speciální obvod, že ve chvíli, kdy máš přetečeno, máš to vytrčit. Tak dobrá, chcete si to ještě vyzkoušet? Víme, co máme všichni dělat. Však když já klidně můžu klepnout na okno, tak máš vždy papír, akorát Tomáši, Jindře, ty musíš vědět, kdy mě máš říct, já na tebe teda budu mávat. Až na tebe mávnu, tak mě řekneš. Kdy mám pustit teda? Jsem se přemlý. Já mě chybí ještě jedna část, ale už jsem... Až ty to máš co? Až Bonnie M pouští, jakmile Pavel zmáčkne Enter. Jakmile Pavel zmáčkne Enter. Takže počkej. Ne, ještě plážová muzika. Plážová muzika. Však jo. Totálně chronologicky. Jak se cítíte? Co? Chceš začít? Nervózní? Nervózní. Ale jenom bychom viděli, ale tady tak úplně nervózní, on to asi přivážu ještě pod krk. Ono to já jsem teda silně nervózní. Ale jako to máš vidět, dostaneš jako tato úplně normální. Já tady bouchám do zdi, už tady zkrátku. Za chvíli začnu dělat salta. No už jsou na vás natěšení docela. No ty jo, ale jsou dobří, jak je publikum? Hej, to nevím, já jsem většinu času hledal vás, protože jste na tajným hajzlu. Tak jo, tak to nemáme, máme 2 minuty, za 2 minuty to začne. Dámy a pánové, za dvě minuty začne největší gala večer v historii úvodu do funkcionálního programu VAR. Těšte se. Tož to jsem teda zvědavý, jak dopadne tato aplikace funkce. Vedu 30 studentů a aplikuji na ně funkci naučit funkcionální programování a mačka Mentor. Dámy a pánové, milí hosté, na pláž právě začínají dopadat první paprsky měsíčního svitu, a při této krásné příležitosti bych vás rád přivítal na dnešní gala večeru. Příjemnou zábavu!
Dámy a pánové, dámy a přátelé, já vás vítám na této dnešní večerní sešlosti. Sešlo se vás tady opravdu hodně, což jsem nečekal. Jinak posedali si všichni, kdo mají sedět u počítače. Není tu nikdo, kdo by... Dobrá tedy. Takže vítejte na prvním cvičení úvodu do funkcionálního programování tohoto roku. Možná bych přeskočil všechny ty formality, něco ohledně bodování, kolik byste měli mít bodů na zkoušku, na zápočtovou písemku. Asi vy budete prostě tak dobří, že to nebudete potřebovat, že budete mít plný počty. No. Co bych vám tak ještě na začátek řekl, budeme se tu scházet jednou za 14 dní, něco si tu povíme, něco si tu vyzkoušíme na počítačích a tak. Otázka číslo 1, to nejdůležitější, co může být. Máte všichni bombóny? Zvedněte bombóny nad hlavu. Bombóny. Dobře. Vysvětlím vám princip pracování s bombóny. Jakmile přestanete něčemu rozumět, otevřete pytlík s bombónama a pošlete ho po třídě. Tímto se to všichni naučíme o hodně rychleji. To je princip bombónů. Dál, ještě jsem chtěl něco říct, chtěl jsem si to napsat, teďka to nevím. No. Určitě už jste všichni natěšení na to, co se tady bude dít. Takže se do toho pomalu pustíme, ještě jsem zapomněl zmínit sponzory. Je to firma Mrkvosoft, která dělá Scrap závaží. A Bandaska. Takže když si koupíte bandasku, určitě bude asi skravý kůže. Dále generální sponzor, je to KPP. KPP je něco, v čem budete za nějakou dobu všichni. Dozvíte se to, jakmile toho budete členem. Dále jsou to firma Liborkovo čepičky AS. Liborkovo čepičky AS. Nikdo jste neviděli fotku pana Škarvady na informačním systému. Takže jste to všichni pochopili, počítám. Dobrovolný program už proběhl, takže no, půjďme se tady pomalu do toho. Dnes vám tady snadnostně představím něco, čemu se říká krabičková metoda výuky Funčka. Až za chvíli. Takže, co to je funkce? Funkce je krabička. Funkce je taková ta krabička, která může mít nahoře třeba trojúhelníčkovou dírku. Je to taková ta hračka pro malý děcka, jak dostanou takovouhle krabičku a mají do toho strkat různý objekty podle toho, jakýho jsou tvaru. Což mi připomíná takový starý policajský vtip, jak se vyhlašujou výsledky policejních testů a čtyři policajti prošli pro nadprůměrnou inteligenci a 96 pro neobyčejnou sílu.